A jako poslední půjde 55, Sumera Morvena Floyd, Smavý hněda. A vítězem této kategorie se stává loňský vícešampion číslo 49 Vladlán Timro. Jestli mi pan Kluský potvrdí, tak asi jako druhý by mohl být ten rakouský hřebec, a je to pravda. Pán sice má číslo 43, ale číslo 55. Tak ho přejeme, jo? Na třetím místě 50. Majitelkou Míša Pešíková. A čtvrté místo 53. Pana Josefa Linky. Takže po čestném kolečku vítězný budeme odvát další vítěze kategorii sečtené, aby se dostavili do kruhu. Konkrétně to bude číslo 37, Krista kategorie 1 39, pak by to měla být 43.